Imagina, Dara. Říká, než se zlomí hadice, jako. Ona je gumová. Od kyslíku. Pitouče! No? Jo, dělá to teplo. Sugi, co to tady děláš? Co dělám? To je elektrárnu. Odevíráš? No jasný, tak to jede. No, zatím to nejede, ale teď ti to blbě. Já to nejde. To lepší, ale spaní tam. A takhle to generuje elektřinu. Bez elektřiny nebude, jdem nedukovaný. No, tak bacha, některý prkna jsou schnilá. To je turbína. Já bych řekl, že všechno... Je, tam hlavně. To je blázen. To mám vůbec cvičit, ne? No, dobrý, to nemusíš tolik otvírat zase, jako. Teď tady sehrat hromadu... No máte nějaký kýbl s vodou? Jo, ať se přijede. Suky, chtěl bys to? Ať se někdo teleportuje. Proč? Může. To vyrábí elektřinu. Nevyrábí. Vyrábí. Zjistil jsi, kolik má kilowatt? Teď to hledá. Aha. Ty vole, ten je pěkný. Tam tak nevypadá, padá mi na hlavu komítka. No tak to bude motor, zjistil, kolik má kilowatt. Všechno je to motor. 17 kilowatt. 17 kW. Hm. Hej, ale plnou hlavu mítky. Tohle je druhá turbína 4 kW. Tohle je nějaká samonasávací 4 kW turbína nebo co? Na to se musí dát motor, ten je někde vedle. A on to zapneš, ono to nasaje. Tady nějak se podíváš touhle dírou nebo co? Nebo tady to možná zaleješ, já nevím. A ono to bere, tady je přívod, že jo, vody do turbíny a tady to nasává vodu a pouští tady sem. Protože tahle turbína nedokáže generovat nízký výkon. Ona má velkou hltnost i na malý výkony. Ty vole. Hoši, nechodil bych tam, jo? Se docela propadáte. No a tady by někde měl být motor k té turbíně. Je to profesionální zapojení. Ukáž? To je dobrý? Ty máš vývody a to je prostě zapojený. No, tady je... Na... To je pod fází, proto to průkazuje. Kde to ukazuje? Tady. Jsi to blbost, ale... Kilowatt. Tam. To je pičovina. Otáčky za minutu. To nemá žádné otáčky. Ale bude v tom šťáva bez tak. No bude v tom šťáva, když od toho vede tenhle ten kabel tam někam ven. Moc to nemačkej, nebo se to rozběhne, tady by to chtělo nahodit. Já pro ně asi zaběhnu. Ale. Tak jestli máš fázovku, tak jsou tady dvě... Tady jsou... No nešahej, tam je to pod proudem. No, máš tady pěknou zárobku. To je pěkná, ale. Ty jo, neprasko. To je na to bacha, no. No, chce to zjistit. Tady je stykač. To vidíme. Akorát, že nevím, kde je ten přívod, no, je to tady profesionálně zapojený. To nikdo neví, kde je ten přívod a vývod, ale jelikož to tady není nikde... Tady nějaká, jo, to je hladinoměr. To je úplně profesionál Sugi, tyjo. Vrchol Sugiho umění, zapojil žárovku. Luxus. Nejlepší žárovky jsou. Jo? A není lepší ledka? Letka, jelikož, teď se mají lepší svítilost, tak... No, jak to myslím. Vím. Tak to nebylo moc slavný. Jsem čekal větší akci. Tak měli bychom být svědkem uvíznutí v kontejneru, ale bohužel... Nekoná se. A je to. Čík tu, Jack! Proč? Že tady nemáš... Nemáš řebík? On je mimo. Máš ruce? Minule jsme tu spali, jsme hrát na telefonní dvojlinka, to nepoznáš. A jak tady poznám plus a minus? No, tak. Plus je. Je to jedno. Není.
Dík ti jde reprák, dík ti jde reprák, buď tam jedno. Nebo tam. A jedno, buď to má míň basů a pak to otočíš a má to víc basů. Připoj to tam, ten ček. Jo, já ho nemám. Tady ho máš v ruce, vohol ho. Ne, toho je bez koncovky. No, tak udělej koncovku. Dejme. To vůbec neumíš. Máš to zapojený? Ne. Aspoň ti na to posvítím, ne? Tady je pěkný 15. Ne, tebe ne, bednu. Pum, pum, repráky, dnešní kulturní vložce se pověnujeme tady tomu osvětlení. Není vůbec vidět. Ale je to modrá a zelená trubica, ale vy to nevidíte. Teď to vidíte, modrá a zelená. Takže tady budou kluci spát. Těšíš se na to? To je perná noc. To jo, no, hele, kdyby chtěli, tak si k tomu můžou pustit rádio. Ale musí najít to funkční. Už to dávají do zásuvky, nebo jak to? No, já nevím, kde tady pořádně ani zásuvka. Já jsem našel rozvaděč. Ale ten asi nebude funkční. No, to ne. Tady je nějaký... Já se někam zapojuju, jestli tady není osvětlený obvod. Tady je třífázová zásuvka, do této strčíme. Když tak to dáme tady pod krabičku, koukej. Pojď sem s tím, tady opřem fázi nulu. Jo, 400 V tam dáme. Tady je elektrika. No, podívej, hele, tady je zásuvka. Pěti kolik dokonce. Ty pičo, tak to je jako masakr. Takhle si jdeš do obyváku a máš tady elektriku. To je dobře zapojený, ne? Ježíš, ty se zapojí úplně blbě. Jak blbě? Ale to je jedno, toč kolečkem. Ne. Teď to prskalo. Ale Arko se... Ani žádný poťáčky na to nereagujou, jo? Jako... No a počkej, ale musíš to taky zapnout tady někde. Jak to mám? Akorát nevím, co je tady to. Počkej, dať. Máš to pořád zaplý? To je treble a tohle je presence. No, tady to. Máš to zaplý? Jo. A bere ti to jako sluchátka? D230 je do toho zesilovače, mm-hmm. Ale z něj nevede žádný napájení. Vede, tudy. Teď dole. Kudy? Tady dole. Vidíš tam? Tohle? Ne, to vedla. Tohle? Jo. Ale tam vede 230, tady do výpínače hlavního jenom. Dva dráty. Tam a zpátky sem. To je tady ten. No, a tady z toho to vede rovnou do zesu dole. Tady to musí mít napájení a to se dělá přes tenhle konektor. Přestala svítit, potvora. Nesvítí zesilovač. Hele, ale já vím, co by tomu mohlo být. Co no. By tomu mohlo být? Co? Volči uspaný dráty. Co když jsi tak chytrý, že bys to mohl jít opravovat místo mě a já bych to mohl jenom natáčet? Co ty na to? Co když jsi profesionál? Je, to je to dobrý nákladník. Je tady měřák. Ježiš. To je hezký. Tam není, doufám teď. Hele, ale ono to vede k tomu prostě. Pozor. Jo, aha, ono tam ani ten čerbek nebyl potřeba povolovat. No, takže co? No nic. Ne. Nesvítí zesilovač a nevíme proč. Počkej, pozor. No, pa, ne. Jo, tam červená. To se to zapaluje. Takže tady to se zapálí. Ne, otrmel. To se nezapálí, tam se zapalovače. To tam ještě mozkový obal. No. A tohle zapalíš zapalovačem. Okay. Ale tady to nepouštěj, vole. Jde tam vzadu. Tam. Ne, normálně to polož. Na stojáka, ty jsi v kokol. Polož to. Schopni to. No teď to poletí sem, piče, až se to rozstřelí, vole. No jo, vlastně, teď jas. To se rozstřeluje rádo, tady to už je starý, vole, 50 let. Tak proč se to nahodil do nějaký popelnice? To jsou parafinový dýmovnice. Co? No, to je parafinový, to smrdí jak hajzl. A vy to bouchle? Dále se držela. Lom. Dále se držela pěkně. Kurňa. No by si dejchnout, vole. Se poblíješ. To je kuchař, to se pozná. Dávaj na tu marinádu. Hej. Váš? Peč? Nebo co se dělá? Položíš si párek na grill, jo, Sugi?
Párek na párek? Párek na párek? Párek do kapsy? Je to tak černý, že by to nemuselo pracovat. Ale ten pes na česneku je hrozně dobrý. A tady ten, jak bude ještě kardá, tak taky tam skončí jako. To je dobrý pořad náhodou, lepší jak teleshopping. Tyhle, to jsou zajímavý zloději, oni tady odevírají porcelán. Proč tady berete ten porcelán? To nikdo nedělá, my jsme blázni. No jsou, tamhle generátor, tam je měď. No oni berou porcelán. Jo, železní hřebíčky. Pojď s ní zajímat? Zajímaj s ní. Ty vole, podívej, jak zamladá. Tak to běží. Už to tady pohánět, takhle zdarma. Ty vole, takový domečky, tisíc let starý. Lis, jo? Ne. Piča. Nějaká věc? Čekaj, zjistíme, tady bude něco, nějaký preso, něco? Asi jo, hele. To bude nějaký automatický mazadlo těch transmis. Tady se to bude dát nějak nastavit. To já nevím vůbec, ale asi jo. Kdyby to někdo věděl, jak mi to může říct. To jsou poklady. Počkej, vole, dementi, že jste tam nezhasli. No jako bylo by to hodný, jako. Když už se tady nakupuje ta drahá elektřina. Tam je taky průchod nějaký. Hele, tam je starý historický rozváděč. Čím to na to? Proč keramický to? Průchodky. Ty vole, tady keramický, ten tady. Porculáne. To je taková kopka úplně. Kej v lese jak do komína v tom rozvaděč. Hele, a kolik je tam těch porcelánových průchodek? Ty vole, tam je průchod úplně nahoru. Ještě. Jo, to ne, ne. Aha. To byl komín tam asi. To je starý komín předělaný na rozvaděč. No tak jako vysvětli mi to. Zprovoznil jsem část loga Tesla. Změř to, kolik je tady v Černobylu? No sodík, to se chová k ringu jako pomalu, když to vyubujíš venkem. Kolik to má? Zatím 11 mikrosivertů. Kámo, co to žereš? Jak chalka, ty vole. Koskovej cukr a chleba. Těhotenský chutě, jo. Jo, no, těhotné je. Ještě pivo. Čekám, čekám. Co to bude? To se rozdělí potom. Prodrete podle drátěnky, toto je tester jističů. Jezika, pivo za. Tam je prodlužka, na. No, kde se taky dvoudrátová, no, to je ideální. No, úplně. Super, tak suky, nastartuj to. Tady máš prodlužku. Zaplopuje nahoru. Já no, budeš, jak to mají nahoru. Tak, podívejte suky. To je červený světlo, jak do bordelu.
to zapni. To bych od tebe, Sugi, nečekal. Zrovna od tebe, ne? Thank you.
To dáváš vždycky na nejvyšší úroveň? Jo. Já bych to radši zkoušel. Ale kdo to pochčí, je machr. Dá se blíž. Nechceš vidět. Dobře, že se blíž, jo. Poslání tady máš. I bojku. No. teď je začne v rukách to. A tak na jakou dálku, abys měl něco v ruce, by to svítilo? To by měl v ruce, tak to celkem přizvědět. Tak to i voj, možná kdyby něco drželo, že mě to nechytlo. Jak bys to cítil trochu. Vyšlo na cestu elektronu, ne? Thank you.
Pojď tu, protože chceš to nadat jenom herce. Herce? Všechno? Jo.